No a já pozvu na pódium poslední hosta, kterým je Bára Mudrová. Přijmi místo, říkáš, že si přineseš pivo, zase abych tě nalil vodu. Já si dám vodu. Ano. Ty jste dneska samý abstinent. A Bára Mudrová možná znáte jako pěknou mrchu z ulice. Myslím ze seriálu Ulice, říkám to správně. A já se myslím, že ta postava, tajemnice, pěkně zákeřné. Vyčítají ti to lidi na ulici? Ne, mě to nikdo nikdy nevyčetl. A asi... Jezdíš MHD? Jo, to jo, to jo. Jo, takže normálně po ulici chodíš a nic. No, mně se to nestalo, protože já myslím, že jako, nebo doufám, že působím výrazně jinak než ta Aja. A jednou nějaký důchodce se na mě tak obořil, ale já jsem vlastně nepochopila, jestli to bylo kvůli seriálu, anebo jestli to bylo... Kvůli tobě. Kvůli mě. A podíval se na mě a řekl, nedělej to. Pane, jenom máme tam co pít? Jo, jo, dobrý, dobrý. Luďku, dobrý, jo? Já to hlídám. No to ono... Nechcete, já vám skočím. Jo. Mělo to být naopak, ale ještě, že to mládí je vychovaný takhle. Ještě někdo tam na lavičce, někdo, že by... Ne, děkuji. Všichni jste... Když tak jako řekni to, já se omlouvám, že to tady já jako... Paní to potom nějak zařídí, jako, abyste se dostali domů. Jo? No jo, já ho odnesu. Jo. A to ani nemá baloňák. Já nevím, jestli to bude rychle. No, pojďme k tomu. Ty navíc teďko zkoušíš zajímavou divadelní hru, to mě zaujalo, Ze života Čapka. Ano. Kde hraješ maminku Karla Čapka a Olgu Šenfugovou, dvě asi důležité ženy v životě tohoto spisovatele. Jak jsi to hraje? No, jako... Jak jsi to zkouší, ještě premiéra nebyla, pokud vím, a možná ani nebude. Zdravíme pana plukovníka. Premiéra bude, akorát premiéra měla být teď za pár dní, no, ale říkám. Stejně jako spousty jiných představení nás zaskočil... Prostě museli jsme jednoho herce schovat do karantény. Mm-hmm. A celý představení, jelikož na něm hodně závislý, tak se nakonec jakoby premiéra odložila, takže mm-hmm. premiéra bude. A ten herec, když jste s ním byli naposledy? Neboj, ne, tohle to reálně opravdu nehrozí, jako to je prostě jenom, že je v podezření a musel do karantény, ale s náma se nesetkal, takže ačkoliv jsme byli vlastně všichni poctiví a já jsem třeba zrušila teďka úplně všechny veřejné akce. Vím, že teď jsi hrála v Einsteinovi. Jo, to je seriál, který poběží od novýho roku snad. On už měl běžet teďka v září, ano. Ale nějakýma změnama se to posunulo. A tam hraješ nějakého magora, že jo? Tam hraju bláznivku, no. Bláznivku. Hmm. Já s kotkem. S kotkem ještě navíc. No, já buď to hraju bláznivky, anebo hraju hrozný mrchy. Já vůbec nechápu. Ne, počkej, jednou si hrála princesku. Normálně. Jo, to je pravda, ano. A nebyla bláznivá. Nebyla to mrcha. Nebyla to mrcha, no takže jak se s tom dostala? Taky omyl, ne? Zleknutí tě obsadili. No, to byla doslova, no. Ona to byla totiž scéna, to byla na castingu scéna, kdy princezna uteče z hradu a schovává se někde v lese a hře se tam u ohničku a princ k ní přijde a překvapí ji a ona se ho strašně lekne a pak celý ten monolog, dialog probíhá vlastně jako v tom leknutí a já jsem se reálně strašně lekla. Já se prostě hrozně lekám. Takže... samozřejmě, že je to... No, tak teď to vypadá, že jsem to dostala, protože se jenom lekám. Ale ne, tak... Tak různé důvody asi vedou to mělo jako svůj důvod. Jako i. Ne, mě potom zaujalo, protože ty máš sestru dvojče, mm-hmm. Alenu, a že jste hráli v Nevlastní bratr, to mi se jmenovalo? No, to bylo úplně poprvé, co jsme vlastně přišli před kameru. Jako, vy jste úplně stejný? My jsme jednováční dvojčata, no. Takže to jako dotahujete, že účes a... Ne, teď už ne. Teď už je to vlastně hodně dlouho, co... nebo už si jdeme každá svojí cestou, tak jsme vlastně... myslím, už jako dobře rozpoznatelný, že už když, i kdyby se tady teďka sedla vedle mě, tak bys jako viděl... Já ji poznám, ona nehraje už. Lidí. Ale jo, občas jo. Ne moc, ale jako občas se ještě někde objeví. A... No, ale studovali jsme spolu, konzervatoř, a ty jsi se ptal na to natáčení. Já to jste musel být unikátné, studovali v historii konzervatoře před vámi nějaká dvojčata jednováčná? Nevím o tom. Říkej, že to je unikát. Ano, je to unikát. Navíc já mám pocit, že my bychom měli mít teoreticky stejný DNA. No. Ale mě teda
přijde, že ve spoustě věcech ona vlastně jako doplňuje to, co já neumím. Takže kdyby náhodou, čistě teoreticky, my dvě jsme nebyli dvě, ale byli jsme jako jedna. Tak... Na tu matiku byl vždycky blbě, ale pokračuji. Ne, prostě kdyby se narodila jedna osoba a nebyly by to dvojčata, takže by jsme byli strašně dobrý, si myslím, to jsem chtěla říct. Já o tom budu přemýšlet, pokračuji. Já vím, že jsem složitá, ale... To ne, ale spíš komplikovaná. A takže z vás tam obsadili do obě dvě? Jo, tak kameru, ano. To byl konkurs, nám bylo asi 13 a oni, myslím, hledali dvě role, jednu 10letou a druhou 15letou. A my jsme do toho vlastně vůbec věkově neseděli, ale jak jsme panu režisérovi asi vymluvili díru do hlavy. A on se rozhodl, že tu mladší roli nechá přepsat na dvojčata, takže my jsme tenkrát dostali roli takových pubertálních dcer Viktora Prajze, kdy jsme tam měli třeba scénu, kdy tajně kouříme. Ve 13? No. Jak vám to šlo? Já mám tátu, který si hrozně zakládá na tom, aby jsme neudělali nikde žádnou ostudu, aby jsme prostě všechno udělali nejlíp, jak můžeme. Takže on 2 dny před natáčením přinesl domů krabičku cigaret a učil nás kouřit. Abyste neudělali ostudu. Abyste to nedrželi, jak se říká, jako prasekost. Jo, no. Mě učil třeba, jak mám jako natáhnout, a já nekouřím. To je jako... No nic, prostě... Jak máš jako šlukovat? Jak mám šlukovat a jak mám třeba vyfouknout, jak mám jako podržet ten kouř a jak mám pak to vyfouknout třeba nosem, nebo aby to vypadalo jako věrohodně, že už to jako... No a pak při tom samotném natáčení, tak jsme tam se kdo seděli v nějakém... Jakože to bylo v kufru auta na tajinu, jakože táta tam, jako Viktor Sprajs tam něco jako dělá, my tam prostě poté jako kouříme. A my jsme tam měli hrozný stres, protože to bylo jako, jsme se strašně báli, aby jsme jako neskazili ten záběr, tak jsme si podávali tu cigaretu a vždycky jenom opatrně, ať to jako předáme, aby tam to nespadlo, nedej bože. Tak nevím, jestli jsme neudělali tátovi ostudu, ale... Takže od 13 let umíš kouřit. Hele, a využívali jste toho jinak jako jednodvaječná dvojčata, to je to znamená z těch filmů, jak to zneužívají ty holky, jak se prohazují na rande a tak? No, tak povídej. Téma dvojčat je teda hrozně široký, takže abych ti odpověděla, jestli jsme toho využívali, tak jednou jsme toho využili. No. To bylo na konzervatoři, protože jsme spolu studovali vlastně herectví, to jsme teď říkali, že jo? Ano. A byla jedna hodina, protože moje sestra se mimochodem na rozdíl ode mě fakt dobře učí. A my jsme tam měli hodinu intonace, kdy jsme... vím, že jsme jednou měli nějakou zkoušku, že jsme měli z not vyťukávat rytmus. A já prostě jsem strašně nervák a když najednou mám ťukat rytmus, tak ta ruka se buď to úplně roztřese, anebo totálně stuhne. A... Můžeme to zkusit? Ne. Tak David je bubeník? Ne. Nemůžeš nám udělat nějaký? Ne, prosím, ne. Co je takový klasický bubeňský cvičení? To ne. Netrapí. Ne. No, zachránil tě, no. Není tady má sestra. Ale mohla by to dělat, já to nepoznám, ale jediný, kdo to pozná, David. No já jsem tehda právě měla s tím fakt problém a vypadalo to, že z toho předmětu jako buď to projdu jako hodně se špatnou známkou, anebo snad... Ještě jednou. A byl to fakt jako hrozný stav. Ne, už ne. Promiňte, zakazuju. No, přines mi. Poslední. Co já s ním budu dělat? Já bych si dával bacha. Může ti jako tady to bus. Nejenom, že on říkal, že má ten vinohrad. No. 50, 70 litrů, nebo kolik říkal. Já věděla, proč jdeme první. Já už chápu, proč jste mi říkal, ať jdete první. No takže rytmus ti nešel, jo? To řeknu v jednoduchosti, prostě ten profesor byl hrozně starý a jenom si pamatoval, že Barunka sedí tady a Alenka sedí tam. A jelikož už špatně viděl, tak my jsme se prostě jenom prohodili. A sestra to za mě vyťukala, ten rytmus, a já jsem díky tomu. To je podvod. Ten... No, to dneska nikomu nevadí. Jsem na to pyšná, protože my jsme opravdu nikdy nepodváděli. Tohle byla jediná situace, která... Dobře, tak jako komicky jste to nezneužíval, jako prosím tě, já už s tím Petrem na rande nějak nevidíš. Ale mě třeba napadlo, kdyby jsme se mi reálně, že jako zase úplně jako trošku takový bláznaství, ale kdyby my jsme třeba se vydávali za jednu osobu někdy, jako že jste by to...
Co? No nic, jenom, že bychom využili toho, že to, co umí ona, neumím no. já, a to, co neumí ona, umím já. No a jestli bys... A jednou jsme při nějakém natáčení, tak ségra byla nějaká nemocná a potřebovali to natočit. Takže tam poprosili mě, abych to zaskočila. Takže jsi zaskočila, ale jinak jako jste takhle nepodváděli na kluky, jako abyste se dozvěděli. Ne, akorát jsme si vždycky museli, hlavně když jsme byli mladší, domluvit, jestli s tím klukem chce chodit ségra nebo já. A dokonce prvního kluka úplně v životě, kterýho jsme kdy měla. Jík se žlutnej. Promiň, první... No prostě. Já vidím to, já tam jsem v jiných počtech už, víš? První si říkala, promiň, jsi říkala... Ale že to myslí, co? Já nechci pít a já musím pít prostě. Zoufalý úplně. Ach jo. Strašně. Nosej prázdný sklenky, co? Já nechci pít, ale se nedá, že jo? Já jsem opilec. Ježiš. Hochu můj. No. S Luďkem se nikdy nehráli náhodou. Ne. Ne, to buď ráda. A s takovou legendou, co? No, Roma, právě. Julie, nebo tak? Já už nechci jen tak hrát. To by byl Roma jak vystřiženej teda. No dobře, pojďme z té Moravy. Takže takhle jste se neprorazovali, jenom jako by jednou za film. Já jsem chtěla říct, že prvního kluka, kterého jsem kdy milovala, mi sebrala moje sestra. Tak. Protože jsi vás spletl? Ne, to bylo na dětském táboře a já jsem celé léto pracovala na tom, abych to zbalila a moje sestra tam nebyla, protože měla zlomenou nohu. A druhý rok, když už jsem si říkala, tak teď, tak přijela moje sestra a zbalila mi ho. Jo. A pak jsem s ním dala svoji první pusu v životě. A o tom dřív než já. A vyprávěla ti o tom. Jo. Protože ona už co to jak je... Jak máte vztahy dneska? Teď už dobrý. Jo, teď už dobrý. Teď už jsme se tak jako každá tak jako si našli to svoje, ale... chtěla jsem říct, že to jakoby lidi málo kdy vědí. Jakože, protože když se řeknou dvojčata, tak se každému vybaví, že se prohazujou nebo, no. nebo nějaký tyhle ty klauniády a takhle. Ale jako to je fakt docela těžká jako situace, když seš s někým, kdo je ti tak strašně podobný. Permanentně vás lidi srovnávají, permanentně spolu soutěžíte, protože jste takhle vychovaný. A ještě navíc my jsme měli takovou jako ujetost, že my jsme neuměli používat slovo já. Třeba až do, nevím, mých jako 18, tak já i moje sestra jsme používali slovo my. Neměli jste tom bordel? No spíš prostě, my jsme všechno dělali spolu, takže prostě, když jsem přišla a někdo se mě zeptal, jak se máma, co dělám, tak já jsem říkala, no my se máme teď dobře a my teďka děláme... si to Luďko zaskočila normálně. No. Takže jsi takhle odpovídá, a jak jsi věděla, že ona se má tak dobře, to jsi byla napojená? Ne, to prostě, ty jsi tak jakoby zvyklý, že vás lidi znají jako dvojici. A že automaticky jste všude jako, nebo že jste spolu všude ve dvou, že automaticky říkáš my. A pak už tam ta sestra není a ty pořád používáš slovo my. To znám ze vztahu. Já jsem no, my. No, to je podobný. My jsme. Ano, ale to je opravdu ono. To je fakt stejný. Já vím, a tam to většinou není dobrovolný. Tomáš, jako když si chce dát někdo dvojku vína, ne, my už si nedáme. Nič to prostě. Ale já žiju od dětství v páru. Já jsem úplně... Opravdu? No jsem my jsem od prvopočátku. Jo, akorát to potom z té sestry převedla na partnery. No. Jo, tomu rozumím. A mimochodem, ty jsi se zabývala vztahy, že jo? Ty jsi měla nějaký coaching? Jo, já jsem měla... Když nešlo herectví, když jsi měla pauzu od herectví? Herečka, když není obsazená, tak má pauzu od herectví, tak protože je nudí. To nebylo takhle. Ne, já jsem měla prostě po konzervatoři takovou krizi, že jsem najednou nevěděla, jestli... Na mě dívá. Chceš to takhle? Nalejmy. Tak takhle, jestli už pan Kolar nechce do ní zvína, kdo neste vyjbanu. Ne, ne, to už konec. My už pít nebudeme. My už máme dost. Ano, my už máme dost. No ne my, ale já ne. Luďo, počkej. Dobře, takže... A když jsi měla tu krizi,
No prostě jsem nevěděla po škole, jestli vlastně chci tu profesi dělat, a tak jsem si chtěla zkusit i jiný jako obory a tak. Tak jsem si udělala výcvik na kouče a na terapeuta. 2 roky jsem to dělala. Vždycky, co jsi radila lidem? No, třeba když někam jdou do společnosti a teď tě ne, se chce víc napít? Ne, to nebyl párovej kouč. Nebyl párovej kouč, škoda. Ježišmarja. On to zná. Kdo? No, Koller tady. Jo. To je škoda, že už znáš to děláte, abych přišla k vám. To je jedno, odpověď, jestli to znáš. Ne. Ne, nezná. Nezná. Ne? No, co kecáš, vole. Jo, uklidně se. Promiň, tak dostaneme se, tady to někoho zajímá. Takže normální vztahový coaching, jako, co si těm lidem radila? To takovej normální, ne, jako... Ne, oni to... Počkej. Já znám muzikanty. To je dobrý, to je o vztazích, jako třeba jak se dočka 40-letýho manželství. To ona přednášela. Víď, Báro? Ne. Ne. No ne, tak a v čem spočíval vztahový coaching? Ne, a kde jsi vzal, že jsem dělala vztahový coaching? Když jsem to někdo dočetl? No tak to si četl špatně, protože nic taky jsem nedělala. Říkala, možná. No to jsem ti neříkala. No tak v čem spočíval coaching? Ne, já jsem, to je prostě jakoby, to je práce jakoby s lidskou, já nevím, jakoby s přístupem sám k sobě. Jo, to jsi dělala vztahový jako... sám se sebou. No, to je nejtěžší vztah. No, dejme tomu, ano, dá se to tak říct. Prostě mě zajímala jako psychologie a vůbec to, jak ty vole, jako ty. Člověk funguje. A, takže jsem prostě četla o tom knížky a pak jsem si udělala výcvik základy terapii a právě ten coaching. A, to je zajímavé. A teď už to nedělám, protože to vlastně třeba v tom oproti tomu herectví je to hrozně rozdílný v tom, že když seš coach nebo terapeut, tak seš pořád v takový jako upozaděný roli, kdy ty tu situaci jako dost analyzuješ a jsi vlastně mimo to. A herectví je zase jakoby hrozně jako spontánní, půdový a tak. A když vlastně člověk dělá to a to, tak nedokáže dělat ani to pořádně, takže si pak musí v jeden moment vybrat. Takže radši herectví. Jestli... No ale já vím, že ty si herectví trénuješ i jako v denním životě, že jednou se chováš jako potvora, nebo dřív to dělávala, jednou se chováš takhle, jako že si zkoušíš hrát s lidma, jdeš do obchodu, jednou seš na mě milá. To bylo hrozně, ne, to byly taky moje experimenty, že jsem na prostě, lidé. No, že jsem přijdeš si do trafiky, tak hrála. Hrála jako. Já jsem třeba kdysi dávno, to už je hodně dávno, prostě přišla do obchodu a dělala jsem takovou tu, jakoby paní, která se, jakoby chce zeptat třeba, nevím, ale já nevím, co to mám vyprávět. Povídej, teď už to je jedno. Pase, teď už je všechno jedno tady. Jo. Báro, chceš víno? Jako už to nedoženeš, ale... Počkej, tak Ježišmarjáno. By byl klid. Měla jsi možná taky přinést víno. No. No prostě jsem si zkoušela různý polohy, jakoby charaktery postav, jako super natvrdlou paní, super ukecenou paní, prostě, nebo hrozně přísnou, nepříjemnou, prostě. Ale to podle mě má každý herec, že si prostě zkouší občas, když ho to tak napadne, že by jako něco udělala, sleduje, co se stane, jestli... No a nakonec to se pomohlo, docela ti to prospělo, že jsi pak dostala k improvizaci, dneska ano. Se věneš často improvizaci. To musí být strašně namáhavá činnost, co když tě nic nenapadá? Hele, já jsem s improvizací začala proto, že jsem si myslela, že by to, nebo že jsem věděla, že mi to strašně nepůjde. A to je vlastně i taková takhle, jako... Takže ty zvědět, to nepůjde, tak jsi to začala dělat. Jo. To dělá dneska hodně lidí, to je pravda. No. Protože je to prostě neskutečně jako tvůrčí stav, kdy častokrát třeba se s tebe... Já tě poslouchám. Dobrý. No, my taky improvizujeme. Ano. Improvizujeme. No, tak dobře, to mě no zajímá, a prostě tak... překvapíš sám sebe tím, že ta situace, která je tak strašně jako nekomfortní a tak strašně nejistá, tak s tebe jako najednou dostane něco, co ani nevíš, že třeba umíš. Jo. Kdybychom se mohli zkusit. Nechci, ne. A ne, já se toho nezúčastním, já to nevím, ale... Luděk Sobota chce ještě 2 vína. A ty mu ji nenaléš. No v žádném případě. Já nevím, jestli tohle úplně... Já nevím, jestli tohle úplně... Ty dobrý, vole. Já nevím. A to bych chtěl vidět, jak by se to improvizovalo. Kdyby to nebylo domluvený, samozřejmě. Takhle. Jakoby v improvizaci je hrozně důležitý, aby oba ty aktéři, ano, vnímali, byli stejně naladěni, na stejné vlně. To myslím, že už se nestane. To už nestihneme. A když nejsou,
tak to pak vlastně stojí jako na tom jednom člověku, který je úplně zoufalý. Který se zoufale něčeho dožaduje a ten druhý ho vůbec nestíhá. Nebo ho ještě potápí, nebo nějak se prostě jako, je to takový jako, bych do toho nešla. Prosím tě, a co tě čeká teďko na ten podzim? Co mě čeká? Mm-hmm. No to bych ráda věděla sama, upřímně. Ne, tak vzhledem k tomu, že je situace, jaká je a nevíme, jak to bude, jakoby, kdo kdy půjde do karantény a tak, tak nevím, co mě čeká, ale tak točím pořád dál ulici, točím ještě seriál pro Českou televizi Stíny v mlze. No. Máme před sebou tu improvizaci a snad se dozvíme, jak to budeme mít s Karlem Čapkem. Dík se žodnej, jo. Tomu se říká podsta. To je snad pousta. No ale hlavně, to musím říct, Bára má dneska 30. narozeně, to je opravdu není improvizace, to je pravda. Já poprosím v produkci, aby mi něco přinesla. No to má. Ježiš. Tak všechno nejlepší. Vem si to. Bára má dneska opravdu... Umíš to zpívat? My bychom jí mohli zaspívat. Co? Bára má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Bára Mudrová a její 30. narozeniny a dort a její gratulant Luděk Sobota. Našimi dnešními hosty byly Adriana a Luděk Sobotovi, Markéta Kratochvílová, David Koller, Bára Mudrová a několik skleníček bílého vína.